provádím takzvaný papírový test, kdy záchodový papír dám na mřížku a pak, když drží, tak je vše v pořádku. Jenže ono až tak v pořádku to není, protože tohleto se ani neprohne. A prostě ten papír tam drží, kdyby nechtěl. Ale jasná příčina je, že tam je spousta svinstva, které tady nikdo neuklidil. Stačilo by, kdyby údržbář přišel a rozebral to, vyfoukal to nebo vysál to vysavačem a pak bude větrák funkční plně. Jenom hučí, málo se, sotva otevře zpětnou klapku. Tak asi tak. Ten prach je vidět i takhle. To je celý bordel. Jenom stačí mít trošku zájmu, aby si něco doladilo. Jenže tady je spíš zájem zkastírovat lidi a říct, a to je dobrý, a on v neděli odjíždí, jak se na to bude starat, o dalšího už to zajímat nebude.